Finále krajského fotbalového poháru Hejtmana se hrálo letos na hřišti v Opočně. Dvěma nejlepšími týmy našeho regionu jsou Lipčany a Broumov. Dneska tady jsou Lipčany, kteří jsou jednoznačným favoritem, a Broumov, to je tým, který mně je blízký už jenom kvůli tomu, že z okresu Náchod. Je to utkání dvou mužstev, který patří do kraje, a jsem příjemně překvapený, že po prvním poločase ten Broumov vede a že vypadá, že je schopen držet krok s favoritem. Broumov sice po prvním poločase vedl, ale v druhém poločase Lipčany vyrovnali s penalty zásluhou Michala Blažeje. Po základní hrací době skončilo utkání remízou 1-1 a tak došlo na pokutové kopy. Nejprve královali brankáři, rozhodlo se až v sedmé sérii. Čekali jsme, že nás čeká těžký soupeř, ale nečekali jsme to až takhle náročný, a počasí tomu moc nepomohlo a kluci z Brouma byli skvělí, takže klobouk dolů před nima, gratulujeme druhému místu a byl to tuhej soupeř. Museli jsme makat až v podstatě do penalt, kde nás podržel golman, takže jsme spokojení a šťastní, že se nám to na potřetí povedlo konečně. Lipčany vyhráli krajský pohár historicky poprvé, navíc slaví symbolický double. Kromě poháru vyhráli přesvědčivě i krajský přebor. Už vítězství jsme si pojistili asi před třema nedělema, takže my už ten double slavíme, máme to i na čepicích, takže to, že udělali double, že vyhráli pohár a že vyhráli soutěž, je úžasný a ukazuje kvality. Kvalitu, nadšení, skvělou trenérskou práci a to, že velká fotbalová rodina v Lipčanech žije. Byl to svátek fotbalu, 250 diváků a pořádně horké počasí. Lipčany mohou své vítězství potvrdit už v sobotu v mistrovském zápase s Hradeckou Slávií.